co se mělo teď stát? No ne, hele, pak ten cigáro, našel jsem cigáro, našel jsem cigáro. Kde mám? Bylo tam, ne? Kabelku. Máte ty bonzáku. Máte ty bonzáku. Mámo! Řekni mi, jak mě pustí. Buzo! Já jsem seděl na gauči, čto si nevíká, vidím, jak King Kola mrká na Marušku. A mrkají spolu na plazmu. Kde ležely dvě cigarety? Jedna tam byla. No jedna, Maruška okamžitě vstala. Běžela k plazmě a strčila si tu cigaretu pod do pochvy. Kusičko. A já říkám, Maruško, to nemyslíš vážně? A ne ty vrátila. Maminko, chválím tě za ohlášení situace. Jak se ti to líbí? Maruška se dnes projevila jako straka.